Na tisící výhru v české nejvyšší soutěži si Motor musí ještě počkat. Pane Modrý, říká se, že první zápas po reprezentační pauze je prostě divný. Byl takový dnešní zápas? Začátek možná, začátek. I když jsme měli dobrý vstup, dali jsme první gól, tak je to takový ospalejší, než se dostanou ty kluci a ten pohyb do sebe a ty osobní souboje, než začnou sehrávat. Dá se říct, že vás o body v dnešním utkání připravila ta druhá třetina? Určitě. A proč si, nebo čím si vysvětlujete tenhle výpadek? Byly tam dvě individuální chyby, které musíme sehrát trošku líp, musíme naložit trošku líp s pukem. Ten Brno to zahrál dobře, měli výborný forček a získalo puk a trošku nás překvapilo. Byla ve hře varianta před utkáním, že by po tom dobrém výkonu v Mladé Boleslavi šel do brány Honza Strmeň? Ta varianta tam je vždycky, ne? Ta varianta tam je vždycky a byla tam před tímhle zápasem? Určitě. Takže se do té brány možná ještě v téhle sezóně dostane? Určitě. Děkuji za rozhovor.